Já si odhodím kabát a potkáme se ve vodě za chvíli. Je to tak? Dobrá, jdeme na to. 3, 2, 1. A dýchej. Prodýchej to. Ruce máš právě vevnitř, ve vodě. Tak. Dobře, já se fakt už jdu osušit. Jasně. Tak děkuji moc, prosím. Vem si sluchátko. Rozluč se do kamery. Loučíme se. Poděkuji divákům a já se tužte se, dobrý nový rok. To znamená do 14.37 a poprosím pana premiéra. Mezi jednotlivými částmi České republiky byly rozdíly, zatímco například v Praze tam... Tam... Dobrý večer, ano, stále se před budovou protestuje, jak můžete sami vidět. Pro občany nejdůležitější, co odznělo na hnutí, je tato publikace. Může za to Babiš a jeho vláda. A tady na 113 stranách jsme napsali občanům, co naše vláda udělala. Tato publikace může za to Babiš a jeho vláda. A tady mají občané všechno napsané, co Pane jsme Babiši, my jako vláda udělali za 4 roky a nebylo toho málo. Měla jsem 2 otázky. Kandidatura na prezidenta a potom, jestli chcete skončit v politice. Na to jsem ještě odpověď nedostala. Můžete nám říct, jestli jste tu ženu opravdu zavraždil? V případě prokázání viny... Prezidentská milost pro Miloše Baláka nemá žádné opodstatnění. Fandí mu samozřejmě celá krajina, ale já myslím, že tak mimoriadně, extrémně mu fandí jako Žičaně. Zároveň se tady mluvil o tom, že se vytratil ten důvod, proč jsme tam vůbec byli, tak se z toho důvodu bych se tady rád přilepil, aby jsme měli další čas to probírat. Moc se omlouvám, máme živé vysílání a musíme dát prostor k dalším rozhovorům. Děkuji za rozhovor, nashledanou. Tak, děkujeme. Nashledanou. Přestaň, to je strašný. Vy je tu jakože škrr, tomu brr, jakomu brzy sledo, vy jakože brr. Čtvrtek 8 hodin ráno. Brány brněnského úřadu práce se právě otevřely. V posledních dnech tu zažívají takový nápor, jaký nepamatují. Dobrý večer, to vyšetření je hotové asi za 5 minut. Těch 5 minut může ale pacientovi zásadně změnit život. Dobrý večer, pane doktore, mohl byste nám prosím popsat, co teď děláte a jaké vyšetření probíhá? Tak teď zrovna jsem vyšetřoval a obávám se 11. melanom dnešního dne. Ta tloušťka není ještě úplně dramatická, takže já jsem stále optimista. Pani prezidentka je ještě stále na pohodě. Prosím vás, pane Moše. Pani prezidentka je ešte stále na pohode. Kolega ešte iba niekoľko chvíľ pred týmto vstupom ju videl sa tu spolu so svojím tímom premávať na bicykli. Je na pohode rovnako ako aj zvyšok. Zhruba 30 000 jej návštevníkov. Vidíte, že tu vládne miestami naozaj bujará atmosféra. Ešte vládnuť bude. V týchto chvíľach dnes večer a skoro ráno už budú na pódiach vystupovať poslední interpreti. A zajtra potom čaká návštevníkov už len tradičné vítanie slnka a ekumenická bohoslužba. Potom už bude 25. ročník pohody na konci. Když už jsem pořádně mokrá, tak se ještě projedu na banánu. Tahle paráda vás vejde na 100 Kč za osobu. Nakolik je Evropa doopravdy soudržná? My tady vidíme pohyb policistů, kteří právě teď vstupují do areálu. No, moc se omlouvám, ale musíme dovnitř. Do areálu, kde je právě teď koncert. A my jsme byli vyzváni k tomu, abychom šli dovnitř, takže s tím, co se děje, se vám přihlásíme v dalších relacích. Teď si poslechněte, co Petr Fiala řekl o předchozím předsednictví. Krásný den a dovidenia. Dovidenia. Jaká je v Praze tedy aktuální situace a už jsi vybral, kam poletíš, do jaké cílové destinace? Jakub, ako to tam vyzerá? Nitra je aktuálne 37 stupňov a kúpalisko je plné ľudí. V pokladniach sme sa dozvedeli, že už do týchto... Týchto chvíľ predali viac ako 2500 ľudí. Ako... Pardon. I'm
Děláme si srandu, že kdo byl v Hřensku a nedostal bodnutí vosou, tak jako by nebyl. Kdybyste tato vozidla smíšila s motorovými vozidly našich spoluobčanů, tak to by mohlo nastat skutečně karambol, anebo by eventuálně byly ohroženy i zákroky hasičů. Pánové, vítám vás na tiskové konferenci u příležitosti ministerské konference pražského procesu. Vidíte čtyři hosty dnešní tiskové konference a dovolte mi je tedy představit. Jako první ministr vnitra České republiky Vít Rakušan. Dobrý den. Vedle něj stojí eurokomisařka pro vnitřní věci Ylva Johansson. Vedle ní ministr vnitřních věcí Republiky Severní Makedonie Oliver Spasovský. A jako další zástupce vedoucího sekretariátu Rady pro migraci, krajiny a diasporu zahraničí spadající pod parlament Kyrgyzstánu Ulan Nogoybájev. Asi došlo tady k chybě, protože já nejsem politolog, já jsem k jiné reportáži. My se omlouváme, jaké reportáži, respektive nejste politologem? Já jsem k Českému Švýcarsku, kde došlo ke změně právní kvalifikace. V tom případě se vám velmi omlouváme. To, že jste si užíval drogových mejdánků, je to pravda, není to pravda? Je to velký rozdíl, jako teďka ta vazba být náměstkem primátora. Vážené dámy a pánové, v metaverzu můžeme létat. Co nás ale překvapilo, tak čeští fanoušci, kterých se tu sešlo několik desítek, tak fandili spíše Plzni. Teď jsme mohli vidět, jak tu ostříkovací zařízení postříkalo jednu z kamer, tak doufám, že nepostříká i nás, co se právě teď stalo. V každém případě za nás tady na trávník, který tedy bude dobře nakropený, evidentně nastoupí ty největší hvězdy už za několik pár minut k předzápasové rozcvičce. Chci bojovat za normální svět. Chci chodit do hospody, chci si dávat tlačenku a zapíjet i pivem. Dobrý večer, Jakube, tak jak ta vyjednávání dnes probíhala a už jsou nějaké varianty povolební spolupráce? Tak my se omlouváme za technické problémy. Co se týče kapacity, tak ta by měla být pro 690 migrantů, jenže právě iniciativa Hlava, která se tady v okolí hlavního nádraží stará o syrské migranty už několik nocí, tak oni říkají, že jich tady nocuje 150, tak samozřejmě, jak se zdá, nebude to stačit ta kapacita toho vagónu. Kdo tady bojoval za pana Vystrčila, který měl ještě prostor v neděli? No pan Koles Lucie, pan Klus, pan Kalousek. Celý ten polistopadový kartel se zmobilizoval. Já jsem včera jel z Jihlavy a byl jsem na čerpačce MOL a nemohl jsem si ani mít ruce, protože tam nějaký migranti si měli nohy. Dušan Dědeček, která se můžete pozrieť, jde na slobodu. Sudca ho nebude stíhat väzobně a hned vám zprostředkujem prvé informácie. Pán Dědeček, povedzte, či aspoň lutujete, čo jste spravili? Pán Dědeček. Tak. Čo je problém, pán Dědeček? Dobre, my sa vrátime teraz naspäť do živého vstupu. Ja vlastne chcem uviesť, prečo vlastne sudca sa nestotožnil v ničom vlastne, čo prokuratúra navrhla. Už prichází hlavní hviezda vlastne, ktorý je hlavne známý rolí Smíra. Môžeme vidieť tady teď zrovna. Hello, hello. Hello. How are you? Fine. And you? Me too, me too. Yeah. And Legendary, to je legenda z Kobry 11, Mír Atalaj, a jsme vděční a šťastní, že navštívil náš festival, 15. ročník Junior Festu. A já už jenom doplním, že festival můžete navštívit v Plzni, v Domažlicích, Dobřanech, Přešticích, Horšovském Týnu a nově také v Klatovech. Tak se určitě toho nechte ujít.
Jestli vy sama nejste schopna žít v dobré manželství, tak to je jiná věc, ale je tady strašná spousta. Co to povídáte? Co to, paní senátorko, povídáte, jestli já jsem nebo nejsem schopna žít v dobré manželství? Já mám si to vůbec dovolujete? Ano, já mám zkušenost. Vy totiž o lidech nevíte vůbec nic. Negarantuju, že dokončíme ten vstup, protože kdykoliv jsme rozsvítili světlo, tak se na nás vrhla skupina mladíků, nebo vrhali se skupiny mladíků, v každém případě jen kousek za námi, je to opravdu velmi dramatické. Tak Háto, pokud to vůbec půjde, já tě pochopitelně zdravím, můžeš popsat, jak to aktuálně vypadá, vidíme radost fanoušků Francie, tak co se dělo během zápasu a jak to vypadá teď? Yeah, we are in final. Já vás zdravím z bulváru Champs-Élysées, jak můžete vidět, tak tady je poměrně... Hey, c'est la France, c'est tout, c'est la France! Dobře, takže v tuto chvíli okolo mě jsou jak fanoušci Maroka, tak ale také v Francie. Oni mě moc nechtějí pustit ke slovu, ale můžete vidět, že ta atmosféra tady je poměrně dobře nabitá. Ve chvíli, kdy Francie porazila Maroko, tak se bulvár úplně zaplnil. Předtím ještě několik minut před koncem zápasu tady bylo úplně prázdno. Ale v tuto chvíli už je tady opravdu hlava na hlavě. Jsou tady také desetitisíce policistů, kteří dohlížejí na bezpečnostní situaci. Celkem se tváří, že těch policistů mělo být 5 000, ale v tuto chvíli já vlastně vůbec nevím, jestli slyšíte, co vám říkám já, nebo spíše, co vám říkají francouzští fanoušci. Každopádně v tuto chvíli je ta atmosféra ještě poměrně. A to, já ti moc děkuju. Bylo slyšet, určitě. Určitě bylo slyšet to důležité a musím říct klobouk dolů před tou tvojí trpělivostí. Díky moc. Já myslím, že asi je na čase, aby si opustila Champs-Élysées a šla si dát třeba dvojku vína na uklidění. A to ještě jednou zdravíme do Paříže a děkujeme. To je bezprostřední reakce na skončení fotbalového zápasu. Jsou to lidé, kteří teď nějakým způsobem byli vytlačeni z Champs-Élysées a jsou teď mimo tuto třídu. Tuto tradici tak chtějí uchovat i tam, protože chtějí, aby děti, všechny děti tyto, nebo tento zážitek zažili. Oh.